V dnešním videu si ukážeme, jakým způsobem vytvořit jízdu z vystavené faktury. Abychom mohli vytvořit jízdu z faktury, je nutné, abychom měli na skladě vytvořené karty zásob typu služba. Zde jsem si vytvořil službu jízda a službu servis. Následně půjdeme do nastavení agendy, do sekce jízdy, tvorba jíz z prodejů a zde vidíme Seznam služeb pro jízdu k zákazníkovi a seznam služeb prováděných u zákazníka. Přidáme si tedy zmiňované vytvořené zásoby. Zde si přidám jízdu a zde jako službu si přidám servis. Nastavení uložím a půjdeme se podívat na vystavení faktury. Přidám si novou fakturu. Zde z adresáře vyberu odběratele, bankovní účet, před kontaci dám tržbu za služby, členění DPH, popis vyberu a přidáme si nastavené zásoby, jak službu, tak servis. Řekněme, že jsme ujeli celkově 50 km, servis nám trval dvě hodiny a takto vytvořený doklad můžeme uložit. Následně si k faktuře můžeme vytvořit jízdu. Zvolíme, že jsme jeli tam i zpět těch 50 km a už se nám vygeneruje karta jízdy. Zde vidíme skutečně, že bylo je to 50 kilometrů.